příště šampionátu zavedeme. Pokud jste si letos nechali ujít hvězdy stříbrného plátna během Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech, máte možnost vydat se na západ Čech za dalšími hvězdami. Druhý víkend září totiž do města zavítají nejlepší volejbalisté Evropy, včetně party okolo kapitána Ondřeje Hudečka. Ještě tento měsíc bude patřit Karlovarská aréna hokejistům HC Energie Karlovy Vary. V noci z 4. na 5. září se promění ledová plocha na volejbalový stánek. Následující dva dny totiž zde odehraje česká volejbalová reprezentace dva přátelské zápasy s výběrem Ruska. Mírně se promění i interiér stadionu. Zachován zůstane velký centrální bufet a 6 malých rychlých občerstvení, která jsou dobře dostupná z hlediště. Nově přibude zóna zábavy a koutek se suvenýry. Na okruhu haly je dostatek stánků s přístupností takovou, aby ta obslužnost byla pro plně vyprodanou halu, takže z toho se nebojíme. Budeme zcela jistě mít stánek s předměty pro fanoušky. Tričko očekáváme někde mezi 350 450 korunama. Replika dresu v tuto chvíli jednáme s výrobcem ještě o ceně, ale neměla by přesáhnout 600 korun. Dětský poutek jsme neplánovali. Určitě to otázka k zamyšlení. Základní část turnaje se v Karlových Varech hraje od neděle do pondělí. Lístky se prodávají v podobě daypasů, které platí na obě utkání v daný den. Rozhodně nejlepší výhled na volejbal budete mít ze sektoru 111, 112, 113 a ze sektoru nad střídačkami. Ovšem také si za ně připlatíte. Nejlevnější lístky jsou za 290 korun, potom ta střední kvalita je za 590 korun a nejlepší lístky jsou za 790 korun. Na první dva zápasy na ty víkendové máme výraznou část kapacity, asi 1500 lístků rezervovaný pro akci minivolejbal v barvách, takže vlastně kapacita bude nižší, ale co se týče exkluzivity těch zápasů, tak vycházím z toho, že nejzajímavější bude pondělní s Ruskem. Prodáváme v síti Ticket Portal a tato síť má nasmlouvaný prodejce ve většině okresních měst v České republice. V Karlových Varech se fyzicky lístky prodávají již teď na minimálně 6 místech. Před arénu se dostanete z autobusového nádraží linkami číslo 2, 6 a 10. Autem lze zaparkovat přímo pod tréninkovou halou, kde je k dispozici 177 míst. Další variantou je využití parkoviště u nedalekého obchodního centra Variáda. Když vás šampionát natchne natolik, že se rozhodnete na západě Čech zdržet, možností, jak strávit volné dopoledne, je hned několik. Pokud nás v době šampionátu čeká krásné babí léto, rozhodně si nenechte ujít procházku po kolonádě. V případě deštivého počasí pak můžete využít služeb místních lázní, které jsou mimochodem největší v celé republice. Dvoudenní dovolená v Karlových Varech, včetně ubytování, stravy třikrát denně, dvou dejpasů, klobásy v aréně a suvenýrů vás vyjde od 3000 korun na osobu výš.